Hello there, tady Harry Solo z Americe. To vítejte u druhé epizody ze série Subnautica 2.0. A mám pro vás skvělou zprávu. Chci říct jednu věc. Děkuju všem za podporu minulého videa, kde hnedka ten den, co jsem to vydal, tam naskákalo asi 6 zhlídnutí. Teďka jich tam asi 9 nebo 10, z toho 2 lajky, bohužel žádný komentář, takže tímhle začátkem bych vám chtěl poděkovat a mám pro vás takové malé překvapení. Jak jsme minule chcípnuli z důvodu, že mě došel kyslík a sebral mi to 90% věcí, co jsem nazbíral, tak jsem si řekl, jo, půjdu trošku sbírat nějaký suroviny. No, tak mám pro vás malé překvapení. Hnedka se ho na něj budu dělat. Tak jo, jsme tady. Se provedu sken. Jsme tušlo tam, kde já jsem skončil asi 20 minut. Jsem hrál za kamerou. Z důvodu, že jsem hledal materiály a mám konstruktor postavený, vytvořený. A mám tady spoustu věcí, všichni křemené, soli, různých věcí a já se jdu momentálně pro všechny věci, co máme v modulu. Vyslechneme si zprávu. This is Life Pod 6. I have a passenger on board. Coordinates attached. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. Záchranný pod. Signal coordinates corrupted. Approximate transmission origin recorded to data bank. Tak. Kde pak je? Pod 3 mělčina. Pod 6. Jo, jinak za chvilku nám exploduje Aurora. Přibližně za asi tak půl hodiny reálného času. A my se vydáme na jedno místo. Protože my opouštíme náš modul a ukážu vám to překopko. Mohli jste si všimnout, že mám taky víc kyslíku. Jo. Mám na zádech tu, no, druhou nejlepší bombu. Prostě ta vylepšená, kvůli který jsme minule scháněli to stříbro. A my jdeme tamhle, kde už na nás čeká náš první outpost. Jo, máme pidimidi základnu. Máme tady všechny věci připravené. Máme tady skřínky, máme tady velkou skřínku. Tady už je připravený rozlození, když budem chtít zvětšovat. A mám plán na dnešek. A zase mačkám ten escape. Měme si vezmu kompletní materiály na Seaclight, nevypadá to, že bych... Tak na nemačkej to zesky. Fotografie. Databanka. Tady plány. Ocel prostý ingot. Tady zrovna řezečka. Musím ho najít. Tak, jdeme hledat. Protože s tímhle Seaglidem bychom se mohli dostat teoreticky tam do ty díry. Jsou ty kousavky prokletý. Ale křemen. No a do ty jeskyně, jak tam byly ty červy. Mimochodem už jsem nakažený kararem. Protože uplynuly 3 dny. Tady máme další kvorc. Spíš tamhle budou ty věci. Tamhle máme obří leviatany, ty jsou hodný. Dva tady jsou hodný. Tamhle máme tohle. Laserová řezačka. Už máme teďka hotovou, nebo? Jo. Acquired.
protože tady jsou vraky a v těch vrakách je různý loot. Jenom takovýhle malý bedny. No, ten kyslík je tady jako dosti problémový s tou hloubkou 100 metrů. Ale tady jsem viděl mozek, tamhle. To nestěnu. Ne, do prdele. Ne. Já měl uset ty věci, ty vole. A dobrý, nepřišli jsme hodně. Já jsem super opadl. Jsem to chtěl vyřešit tím, že jsem srou suru. Kreativ. Tohle dělám blbost. Musíme začít sortovat. Tak. Ore. Ne, i ore, vole. Ore. Bum, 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 bum. Tak. A když se pamatuje orečka, dobrý. Tak, random a jdeme hledat ten Seaglide. Teoreticky tohle, ne, to je k tému. To je plech. On je většinou takhle v těch jako mělčinách, v takhle v krabicích. Je škoda, že do Subnautiky doteď nepřišla věc, jako je třeba nádržka s kyslíkem, kterou prostě si vykraftíte a vypijete, prostě vcucnete. Jako dneska používají potávič. Začíná noc. Tady je spoustu titanů. To je jenom dobře. Lampička. Tak, titan, titan. 80 sekund. Se drží trošku vejš, protože koukat takhle dolů a hledat ty krabici, hele. Tak kyslíkou. Chtěl by to najít mozek. Co tam na svítí? Seamot. A ten už máme. A my už máme Seamot. Takže to... Your weekly exercise quotient by 500%. Data indicates that swimming was your favorite activity. Be sure to vary your routine for uniform muscle. Budeme potřebovat olovo hlavně. Olovo, protože radiační oblek, co to je? To jsou ty střílející kytky. Nezapomeň si dělají fotky do PDčka. Ach jo, tak nic. A radiace. Fuck.
Dobrý, no ještě není zóna radiace, ale máme to. Je dobře, že jsme to stihli, já jsem nečekal, že to stihnu nahoru. Dobru, antirirační oblek. Olovo dvakrát a ta horečka. Olovo nemám. Tady mám kytku, z toho udělám právě tutu. Blbec. Blbec. Sítěvina. Dvakrát chavu. Jeden už. Tohle? Bude čistěný na titan. Jo, ono se drá. Jo, to je schnilý kousek. Jako jídlo bychom potřebovali. Dáme si rybu, hodí rybu a kejdefišu. Accustomed to synthetic foods to be repulsed by eating an animal carcass. Remember that humans survived this way for millennia. You can too. Jako jíst, takhle. Já jsem blbec. Ah, fuck. Jsem se právě z druhé vody udělal jídlo. Tady je problém, že v dělek houb. V téhle zóně zrovna měchýřovky moc nežijou. Už by to chtěl ten Seaglide. Ne. Okulární koš. Už mám prázdný. Zpráva z Aurory. Jak je to daleko? 400 metrů. Cože to tam je? Posádka hlásí poškozený podmorský kluzák. My jsme se mohli podívat. S něčím si nepotřebuji, protože tam jsou chachaloji. A potřebuju to na ten radiační oblik. Pardon, jestli jste to slyšeli, já tady piju. Ale planeta v noci vypadá prostě nádherně. Ale ne pod vodou. Sral inventář. Otázka mám. Mám to tady venkovní vybave. Nemám tady ještě to. Vejce? Takový hezký žlutý. 140 metrů. Hele, ten má karar. Co to máme? Fragment podmorského kluzáku. To viděl. A to nejsme ani u toho. Nášivka. Ta díra, co to asi udělalo? To jakým plze. Hele, PDAč. Datablox. Kompas? OK. PDAčko. To je všechno.
Hele, boss. Fragment modulní hodinice. Yes. Jo. Tak fajn. Ten buk, jak se mi povedl minulý díl. Tohle chci. Tebe chci. Vás všechny chci. Ten byl zelený vajíčko, to je na prďocha. Jdi pojď sem. K tomu, tím pádem tudy. A teďka otázka. Podmorský kluzák anebo Seamoth? Seamoth je věc na docela dlouhou dobu, ale potřeba upgrady. Hele. Ty prďochu jeden. My si potřebujeme sem a jsme doma. Tohle písničku mám rád. Oh, Sunbeam. Over. Nothing but vacuum. These Altera ships. They run low on engine grease, send an SOS. You offer to help, they don't pick up. Aurora, I'm out on the far side of the system. It's gonna take more than a week to reach your position. Do you still need our assistance? Over. Jak vyslat signál? Damn charter's gonna have us blowing our credits running errands for Altera. Takže baterka, jak se dělá baterka. Jo, měď. Kurňa. Baterka. Ja, houby. Měď máme, ale houby. Věc roste všude. Krom tady toho bajmu. Tamhle mozek. Co pak musíme vypěstovat? Tamhle jsou houby. Nej, to jsem. Co ty se směš, ty rybo? Co ti děláš tady daleko? Počkej, periáčku.
Uděláme si Titan. Energetický článek, boom. Baterie. A drát. A máme kluzák i... tu. Že mi něco řekne. PDAčko. Co nemáme? Lubrikant? Jo, já ho spotřeboval na to. Lubrikant. Zase chalouhy vás. Ha! Jsem chtěl říct, že zase musím do háje někam. A tak máme Seaglide i tu loděnici. The Seaglide will increase your effective exploration range. For your safety, no pack supplies for potřeba. To nepotřeba. Místo, lampičku. Tak. No to pračtím. Plavidla. Svímu. A už je to tady zase ten článek. Sklo, to je tvrzený sklo, ale na to pozor. A volovo, ok, mám aspoň naplnit do příštího dílu. Takže jo, já děkuju, že jste sledovali, my se uvidíme u další produkce. Čau.